Rajče. Takže? No rajčejí. Tak se divná. A ty to vypneš jako schválně, že? No jo, ať to nikdo nevidí. Tady je důkaz, že jí rajče. Rajče, aha, no dívej. Já ti dám, že nejí. No nejí rajče, tak to je náhoda. Já jsem mohla hlát velký. Máš kus, počkej, já ti to ukraju. Pobebla si u toho, že? Baďa, baďa. Poč to, bo to teda, to je nadhera tady to. Dobrý čuník. Kuk? Sýr. Sýr niva. Velký, no. To asi nesníš celé. Ještě máš. Kde jsi, mamine? Tak jsem počkat, ne? No tak dobré. No, když nečekal. Ukraju tež. Dívej se, jo. Takhle. Teď já, jo. Stáváš tu síťku, ne? Mezi tím... No, a teď dáme rajče, pojď. Musíš na všechno, vidíš, co máš na sobě, ti řekne ještě. No. Jsi mlaska, že? No i jak? Nespěli. Český sýr. Český sýr. Ne. Ne? No, tam se ještě nebyl, že? No, že? Ještě máš? Pěkně papáš, ale? No. No, přendej to. Papáš? Má prázdné, no? No. Tak, dáme rajče. Natoč to. Natoč to. No vidíš, tak asi ho má rád nakonec. No tak jako... Tam ví, co je dobré. Akorát vy ne. Chceš ti Radko? Má pust takovou mokrou. Ježiš, on od síra. Máš sír? Já můžu tři, dívej, papír s ní to dělá. Musíš být pěkný před kamerou. No, tak. To je něco, že? Já ještě tam máš co si. No. Jak mu to maska, ale... Co to je? Paprika, ne? To je rajče. Tak asi mu chutná, no. Kdyby asi. Tak, dáme sýr. To si povykládá. Ne. Ne? Reklamace? To bylo dobré.